Zdravím, dámy a pánové, já vás vítám u nového kašlového videa, které se jmenuje Everbark, nebo ta hra se jmenuje Everbark, jdeme na to. Je zemětřesení. Všechno se hejbe, všichni umírají. Je to dungeonský. A v parku chodí Číňani. 15-kilometrový Číňani. A je to všude v krásném Březně i v Teplicích. Všude díry. A máš dát odběr a like na tohle video. Sure, Katie. This is Ranger Calder. What's the situation? Over. Copy that, Craig. We received telecommunications from them that a member of their group went missing at 2000 hours tonight due to a disturbance in their camp. There are 5 members of the group now unaccounted for as they went off to retrieve their 5th member. We need to report back with their whereabouts. Over. All right. Headed there now. We'll report back upon further investigation. Come in, HQ. Just arrived. Heading to the dig site now. Takže dámy a pánové, aby bylo jasno, vypuklo zemětřesení a ztratili se nějaký močůvky v lesích, nějaký kempeři. A já shodou náhod jsem nějaký Walker Texas Ranger a jdu je najít. Díky. Jdeme na to teda. Proč jsou tady 2 auta, more? Má to parádní grafiku, co si budem. To je křik ale těch vrabců, to není možný. Jsem zvědavý, co tady bude za parádu. Píše se tam krví něco asi, nebo já nevím. Aha, to jsou výkopy. Dá se to spustit. Já můžu píkovat takhle. Ale nedá se kliknout. Tady něco. Parádní kelímka. To nikdo nežere. Krumpáč. Lopatík. Já myslím, že to je člověk, more. Se zelenou hlavou šrekovou. Jo, tady se dá jít, díky. No to je tlakovka uvolní. Díky, nic. Kuba, trumpeda. Tady něco musím udělat, nedá se otevřít ten stán. Jo, sem jdeme. Tak nejdem, to je spocenej stán spadlej. Jo, tady. Kempovníci si prdli a bylo ve vodě hovínko. A byli tu 9 dní, takže teď je 10. den. Díky, slíbili jsme, že to vykopem, ale nemáme čas a nemáme jídlo. Čau. To je hra od teda.
Tohle otvírat nejde v životě, nic. Tak se vracíme zpátky, nebo fetuju. Tady to pitíčko, nic. Jo, tady je další cesta, tak jdem touhle. Oh! Coming to HQ, this is Ranger Counter reporting, over. Bringing in 909, what's the situation? After investigating the camp, archaeologists still missing. The campsite looks abandoned. Found some handwritten notes regarding the comings and goings of the team over the past week. Looks like they lost Philip and formed a search party to look for him nearby. No other signs of the team. Please advise. Copy that, Craig. Continue with the search. We're sending Williams to your location now. Over. Roger that. Continuing search. Over. Takže všichni jsou mrtví, zmizeli a jdem pokračovat. Díky, fakt. A vypadá to, že si koupili to CBD a dohulili se a pak utekli v lesích. Díky, že jdem dovnitř, fakt. Skvělý. HQ, this is Agent Calder reporting. Come in, HQ. Katie, can you read me? I'm trapped inside the cave. There's been a landslide. It looks blocked. HQ, come in, HQ. Takže operátorka naše spocená, nebo kdo to je, zmizela. Tady je nějaký pavouk, more. Našel jsem archeologa, díky, jednoho. No tak tady bude pavouk světovej. Jak v Pánu przdenu, nebo kde to bylo. Druhej. Díky. Teď si dajte ještě dozadu, takhle půl sem asi pro... Nebo kam mám jít? Jdem asi dozadu, to je taková tajná cesta, to vypadá. Tady bude ležet ta sklípkánka, more. More, tady, jak se mám orientovat v tom? Byl jsem to nalezen v kokonu, díky. Je to úplně od začátku? Ne, tak to zkusíme ještě. Zkusíme to ještě jednou, jestli to dokážu odehrát, jestli ne, tak jsem nejhorší hráč. Doufám, že nejdu na zpátek. Nejdu. Tak půjdeme teď tudy. Tady nic. U kapepíni. To kam mám jít? Našel jsem Pepka. Můžu mu utíct nebo ne? Jde po mě! To nemůžu prohrát. Kde jsem teď? Tady to... Jo, šel jsem nahoru, tak jdem teď doprava. No je nějaký zpomalený ten čů... Teda ne.
Našel jsem cestu ven. To mi neříkej, že mě snědl more minutu před východem. Tak to nenechám. Teď vím, kam mám jít. Jo, hej! Teď půjdem prostě do východu a budeme mít ending, že jsme utekli. Díky. A pak je ještě ending, že musíš najít všechny močůvky, archeology, more. Takže sem a doprava. Doleva je Číňan. Díky všem, dámy a pánové, že jste se dívali na tohle spocený video. Nemám nervy na to do hajzlu. Čau!